Hasiči z Darkovic každoročně pořádají ve spolupráci se svými kolegy z okolních obcí pohodové odpoledne. Máme různé atrakce pro děti, máme tady vystavenou techniku okolních sborů, jsou tady z dobrovolných hasiči z Darkovíček, ze Šilerovic, tady jsou z Hati, takže je na co se dívat. Mladí jako hasiči to znovu obnovili, funguje to, lidi si nestěžují, já jsem jenom rád, protože jsou velice šikovní a tímto způsobem si taky vydělají na svoji činnost, že? Na svoje, co by chtěli. Pozvou okolní obce a celá dědina se sejde a baví se. Pěkná akce. V tento den je všem příchozím otevřená a přístupná hasičská technika nejen darkovských hasičů. Máme tady taky občerstvení pro občany, máme tady makrele, se opekají, opekají se nebo se dělají grilované stejky. Jo, všechno proto děláme, aby ty lidi byli spokojení, budou připravené stánky pro ně, hodně lidí chodí, počasí nám krásně vyšlo. Samozřejmě na návštěvníky tohoto odpoledne čeká i plno zábavy a dobrého jídla. Hasiči pro děti připravili mnoho zajímavých aktivit, nejen s hasičskou tématikou. Děti se také mohly vyřádit na nafukovací klouzačce a skákacím hradu. Jelikož tady přijela i ta technika z okolních těch hasičských sborů, takže občani můžou si nahlédnout, mají možnost hasičím to vysvětlit, co tam je v tom autě, ukáže, mají možnost té prohlídky těch vozidel. Pro chvíle odpočinku bylo připraveno posezení v příjemném stínu party stanu. Chtěl bych poděkovat našim dobrovolným hasičům z Darkovic, že připravili tuto akci jako každoročně, opravdu obětovali pro to hodně. Je to náročné všechno. Ještě bych se chtěl poděkovat taky obci Darkovice, jako úřadu obce Darkovice, že nám umožnil tady na této ulici to pořádat jako každoročně, že jsme uzavřeli tuto ulici a můžeme to pro ty lidi udělat. Z Darkovic Lenka Racko.